I assume we just start asking questions. We in America. Předpokládám, že začneme klást otázky. Since I think a lot of questions. My v Americe nejsme zvyklí jen tak si stoupnout a mluvit. Jelikož se domnívám, že mnoho otázek bude adresováno prezidentovi, chci se zeptat studentů, kteří jsou zde, kteří přijeli do Ameriky. Jakou roli by měli podle vašeho názoru hrát studenti v mírové demokracii? Je to role, kterou se hráli studenti v průběhu revoluce samotné. My jsme byli ty, kteří to začali. We were the ones who started it. Pak už to šlo samo skoro. And then it went its own way, more or less.